Máte někdo dotaz na detektiva Meloniho? Já bych jeden dotaz měl. Co soudíte o P31? P31? Co myslíte vy? Je to svinstvo. Diezi. Ano, ano. No, jistě. Je to pravda, s P31 zápolíme všichni, ne? No a mě by zajímalo, co s tím problémem hodlá udělat tady nový pan šéf. Přímý dotaz, já miluju Diasi. Seš Dias? Dias. A jak by se ten problém řešil ty, Diasi? Já bych ji vyřadil. No tak budeme hlasovat. Kdo ji chce vyřadit? Ano. No je to vyřazena. Víte proč? Poněvadž ji odmítáte. Je odsunutá. P31 si už nevystřelí. Začne se vám po ní stejskat, ale to je marný volání. Uplácejte si ji z hlíny. Já už musím jít. To je můj parťák. Vážně? Jo. Detektive. Co zase? Navrhoval bych P40. P40 je dobrá. P40 vítězí. Jo, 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 je dobrý. Jo, jasně. Ten problém řeší na půl roku, co to má znamenat? Přímočarý přístup, což je něco, co nám tady chybí.